Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
Tebe já vás vítám u vašeho čtení. Já si tady teď míchám karty, ladím se na vás, no a uvidíme, co vám ty karty vlastně vinčujou. Co vám vlastně ty karty vinčujou na měsíc říjen. Tak. Když se dívám, tak je tady velká potřeba začít trošičku nakládat s penězi jinak, že vy se tady sice snažíte držet a chodí mi možná i nějaké pocitové záležitosti, jo? Nějaké obrazně, nějaké věci si snažíte držet, ale teď přichází ten čas, kdy můžete změnit tohle základní nastavení, kdy něco se rozhodnete pustit do světa. Může to být třeba nějaký nově vytvořený produkt nebo něco, co jste doteďka měli pod kontrolou a teď potřebujete to dítě uvrhnout do toho světa, aby se otlouklo trošku, aby šlo pod ruky těm jiným lidem. Je vidět, že taková koexistence s jinými lidmi vám jde, ale měli byste trošičku zvolnit v tom. Vy máte až přes příliš teď tendenci se odpoutávat od druhých lidí a jenom s nimi skutečně být a teď je tam potřeba víc té sounáležitosti a víc toho být pospolu, takže to si jenom dejte trošičku do rovnováhy. Chodí mi, že se můžou v říjnu věci vyvrbit velmi rychle, zatímco spíte, jako tady pan Rohlíček, a vy potřebujete být velmi dobře odpočatí na tu situaci, být připravení. Takže vždycky mějte na paměti, když budete něco plánovat, abyste měli v rezervoáru ještě síly nějaké navíc. Tady, že ne, že vždycky půjdete na nulu, ale vždycky vám tam zbyde nějaké penzum energie, kdyby se náhodou něco stalo. Je potřeba teď ukončit takovou izolaci. Možná jste se skutečně odpoutávali od lidí až moc, stranili se jim, třeba pracovali jenom z domova, nebo jste byli na vesnici a do města jste moc nejezdili, nebo jste volili spíš kurzy v doma, než kurzy s lidma, nebo jste volili raději nemoc, než někde vůbec být. Takže je potřeba teď vyloženě, chce se mi říct, zamést s tímhle s tím zlozvykem u vás. A teď se trošičku snažit dostat mezi lidi opět. A tak. No. Je tady snaha až jako příliš těžit z nějakých konkrétních vztahů. Že se vlastně na to zaměřujete a skoro to už vypadá, že jednáte účelově, ale aspoň si to tak může zdát druhým lidem okolo. Jo, že vlastně na ně obrátíte jenom když něco potřebujete, jenom když po nich něco chcete. Tak tady je to trošku vachrlatý a na to bych si dával pozor. Vy chcete změnit ale něco zásadnějšího. Což ty druzí lidi už nevidí vůbec. Vy chcete využít nějakou velkou změnu životní, kterou ale nemáte ve svých rukou. Takže se snažíte jenom podporovat ten tah toho kola štěstí. A chodí mi, že tam je nějaký váš osobní záměr toho štěstí, doslova. Že máte nějakou konkrétní představu, jak toho štěstí dosáhnout a teď víte, že to je nějaký cyklus, který trvá určitou dobu a to, co vy chcete, je podpořit ten tah toho velkého kola štěstí. To druzí ale nevidí, takže je může štvát, že děláte kroky, kterým nerozumí. Je tady moc věcí, které máte udělat. A je tady
potřeba zvolnit, aby vůbec došlo k nějaký rovnováze. Protože aby vy jste se uvedli do rovnováhy, tak potřebujete doslova do písmene nastolit klid. Ale jak to uděláte, mi teď vůbec není jasný. Třeba nám to pak povědí špalíčky. Máte k dispozici docela dost ostrý jazyk. Dokážete říct, co si myslíte. A tady ta karta mi potvrzuje jenom to, co jsem říkal na začátku, že ještě chyták je totiž v tom, že budete moc prožívat to, že to pouštíte z té ruky. Takže vy potřebujete čistě jenom se naučit dělat ty změny, dávat věci do té rovnováhy a nereagovat nepřiměřeně. Pokud jste svobodní, tak je možný, že vám sem přijde do cesty člověk, který umí spravovat finance, který je nějakým způsobem zajištěný. To neznamená, že musí být milionář, ale že umí spravovat svoji vlastní realitu, ve které se cítí dobře. To vlastně ani nepředpokládá, že musí mít nějaký vysoký sociální status, to vůbec ne, ale dokáže naplnit svoje potřeby a dokáže v tom být šťastný a spokojený. Jinak vlastně i něco podobného ostatním ty karty doporučují, abyste si řekli, co vlastně je váš cíl a snažili se ho dosáhnout a nějakým způsobem ho udržet. No, teď tady rozhodně není čas na nějaké novinky a nějaké nové změny. Jako rozhodně se varujte v tom říjnu dělat nové kroky, nové záležitosti. Není na to ten správný čas. A duchovně vás čeká trošičku studenější období. Takže do vašeho života vlastně v tom říjnu zavane takový studený vítr. A nemyslím to doslova, i když je to možný, že i doslova, ale ta spravedlnost vás trošičku schladí. Možná to má co si společného tady s tím ostrým jazykem vaším, že vás doběhnou nějaké důsledky konečně. A tady to myslím dobře, protože ta spravedlnost tady je jako božská spravedlnost. S nadšením je třeba víc být trpělivý. Je vidět, že to být trpělivý a ocenit to, co mám, vám dělá jakési potíže. Jo? Takže nadšení do trpělivosti a do rozhlížení se kolem sebe. Sny. No, tak máme tady pana Rohlíčka v posteli, máme tady poselství sny. Chtělo by to tedy, abyste se uvedli do rovnováhy, víc zaobírat s odpočinkem, spánkem, sněním, spíš než tím dělat si starosti. A pokud máte problémy s nočními můrami a s těžkými energiemi, doporučuji vám nějaký andělský šátek, který si třeba navážete na hlavu nebo kterým se přikryjete, abyste byli ochráněni. Máme tady Vafahiela, takže možná by někomu z vás před těmito energiemi pomohl Vafahiel. Nezapomeňte, že je k dostání na Redbubble jako šátek. A je krásně velký, dá se jim krásně přikrýt, když ležíte na posteli. Ten vám dá tu energetickou ochranu, protože toto je i energetický obrázek. Takže zkuste poladit vlastně svoje energie. Tadyhle máme úzkosti. No, co můžete čekat v lásce, že ten člověk ve vás vyvolá určitou úzkost, když ho potkáte. Nebo na vaši úzkost zareaguje. Možná si máte dovolit tu úzkost cítit. Trpělivost se změnami, to je to, co jsem už říkal. Spánek. Takže studený vítr vás zmrazí a pošle vás do postele zřejmě. Máte spinkat.
co je potřeba dělat s nadšením. No, mně chodí, že vlastně vy toho nadšení tam moc nemáte, takže vlastně zneužíváte svoje vnitřní dítě, jo? Že vlastně děláte věci mechanicky, na silu, studeně, jistě, a teď je potřeba to vnitřní dítě znovu jako osvobodit, aby tam ta radost mohla být. Podívejte se, aby se o vás mluvilo, to má v rukou stejně osud. Takže to, co máte v rukou, tak to klidu pusťte a odevzdejte to tomu osudu. Mně přijde, že všechno pořešit sami nemůžete. No a já se budu těšit příště, mějte se krásně. Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?